Maroš. A před brankou Friedrich, jeho rána na lapačku končí ve výstroji Jana Růžičky. Znovu Vítkovičtí v šanci. Další rána teď letěla od modré čáry, Jakub Stehl tu přihrávku pod brusle. Vítkovičtí se ale znovu dostali ke kotouči v útočném pásmu a rána, kterou tam vyslal Maroš, ještě dorážka a konečně gol. Trvalo to přesně 49 minut, ale přeci jen se Vítkovičtí prosazují. Jan Hruška backendem dokázal dopravit kotouč podél levého betonu bezmocného Jana Růžičky. A Vítkovice jdou také v čase 49:00 využitou přesilovkou do vedení. Ještě jednou rána Rostislava Maroše, kde se tam snažil dorazit Radovan Bondra, ale kotouč se nakonec dostal na hůl Jana Hrušky a ten backendem doklepl do poloodkryté mladoboleslavské branky. Lakatoš ke kotouči. Dobrá, Lakatoš. Zbírá si Rostislava Maroše a ten se náramně trefuje do pravého horního rohu Růžičkovy branky. Další využitá přesilovka, druhá v řadě. 7 minut a 48 vteřin před koncem Vítkovice zvyšují na 2-0, konkrétně Rostislav Maroš. Jeho 9. gól v letošní sezóně, ale ten byl. Rána od modré čáry, kde obvykle stává Alexej Solovjov. Si Dominik Lakatoš vybral Rostislava Maroše a to nešlo trefit lépe. Znovu taková ta klasická přihrávka Dominika Lakatoše, kdy míří a dívá se úplně jinam, než nakonec přihraje. Ukáže Jana Růžičku. Ale boleslavští už mají hodně málo času, navíc teď Kantner zkazil rozehrávku a Radovan Bondra může upalovat za prázdnou brankou, kterou právě teď trefuje 27 vteřin před koncem základní hrací doby, ale řekněme už teď s velkou jistotou utkání. Radovan Bondra podepisuje třetí třetinu, která se naprosto povedla domácímu týmu a Vítkovická Ridera vede 3-0 a míří za tříbodovým ziskem. To se trefil Radovan Bondra.